Jako jo, no. Už 6 měsíců později. Jo, to už budeme v tom. Payday. Jo, no. Ty payday. No jo, vlastně. My jsme řekli, že zahrajeme payday a ještě jsme nezahrali. No, jsme zahrali, ne? Payday? Myslím, že jsme nehráli ještě. No jo, my jsme už zkoušeli hrát payday. Jo. I s psychem, jestli se nepletu. Nebo to bylo s někým jiným? Já teď, ty vole. Je zajímavý, že se to nepamatuju. Jako vím, že jsem hrál s někým payday, ale už nevím, jestli s psychem nebo s někým jiným. A to je Lombaru. Jo, jasný. Ta Ada mě unesla. Easy. Jo, myslím, že drží cigaret. No, a já asi musím čekat, nebo já nevím. Ty mi sleduješ? No, já jsem zamčený, takže budeš muset mě najít. No, takhle. Počkej, já jsem tady něco měl. Aha, já si můžu sednout, OK. Nebo lehnout. Chat. Pič od ústředny. Co se stalo? Aha. O. Tak, ty bys mě byl odemkli, asi. Jo? Jo, seště ty. Jo, díky moc. Musím pět do tlačítko. No jo. Teď si do hry nepejdej. To si mi nezdá jako člověk. Tak to už je oficiálně zombík, i když... IQ minus. No. A je to. No. Jako žárovka, no. Ty vole, by ním dělali i jo, jo. Animaci kos, jo, to je mnoj. Oh shit. Je to všude bílý, ty jo. A je divný takový, že to všude bílý. Mě z toho začínají svizet oči. Aha. O jo, tady ten má meč jistě. Hej, ale... Já to musím Dobrý. Dělat potichu, no. Jo. Takhle, jo. Prvá. Hezky. Oh, shit. Potichu, jo, říkáš? No, já teď musím dělat potichu, no. Aha, jenom staminu. Sakra. Abych řekl pravdu, tak nevím, kam mám jít. Já taky ne, já tady bloudím. Oh, fuck me. What? Dobrý. To jsem já. Oh no. Tak. Nice. Oh, fuck me. Shit, ok. Co se mu vtáhne? Fuck me! Jo, takhle... Jo, vlastně.
Kurva, já se musím sk... Ale no tak. Tak. Já ti můžu pomoct kamerou. Jo. Aha. Doufám, že to ovládáš ty, to je, ty střely. Jo, já. Nice. Nice. Jivoje, děkuju. Jo, já musím jít tam, okej. Okay. Tak to nevidím, že by za tebou už něco šlo. No, tak já už nic neslyším právě. Dobrý. Jde za tebou. A jsem v šatně. Jo. Okej. Okay. Ah, to tam někdo běžel. Dobrý. Toho jsem nestihl. Ta kamera se fakt pomalu ovládá. Počkej. Aha, já můžu ji přepínat. Ale to už nemá... Au. What? Ajaj. Zajímá mi, že jsem to stihnul. Ne, on stává, on stává, to si děláš prd... No, nezabil. To si děláš prdel. Proč ta byla kamera, která měla tu retu je. Tak schválně, kde skončím? No. No ale ne, takže od znova. Já u kamer. Ok, tak ti to zkusíme rozumně. A, nejde tam týpek, bacha. Dobrý. Dobrý, a je to. No a co tady? Tady je nějaký kód, nebo... Jde ti tam týpek, bacha. Týpek tam je u tebe. Jak se mám skovat? Jo, takhle. Aha. Jo, já se musím, já už vím. Já se musím dívat na něho. Dívat? No on zmačne ten kód a já potom můžu zjistit, co zmačka za kód. Jo, takhle. Ale musí přijít k tomu kódu. Jo. Ježiši, teď si to zapamatovat, no. To jsou jen 4 čísla, ne? 3. No, dokonce. A, je tam další týpek. Tak já počkám. Já nevím, co zmáčko, ty vole. Ale a teď jsi... jenom další týpek. Já nevím, co zmáčko, on zmáčko... Kurva. Mně se zdá, že zmáčko, teď jenom další týpek, pacha. Čet, tak to mě viděl. Už se chtěl mlátit, jo. Ne. What? Ajaj. Je blbý, že já ti nemůžu pomoct, já ti můžu sledovat. Já vím, no. Toto zmáčklo, potom byl, ježišmar, ten? A ten? Špatně. Kde ti dal další typek? Kurva. Co jsem zmáčklo? To první bylo jasný. Co bylo to druhý? Jakože já tam pořádně nevím ty čísla. Já vím, no. Tak pojď možná, ale tam jsou dvouřádkový čísla, nebo tři? Tři? Tam je až od jedničky do devítky? Ne, tam jsou tři a to nejsou čísla, to jsou znaky. Aha. Jo. Přišel další. Ale tam přímo k tobě. A rychle to zmáčknout. Takže, ten. Aha. Ten. A ten. Nice. Aha, tak on mačka něco jiného, dobře. No, on mačka falešně, víš? Ty vole, to bylo zase nervy. No.
Nice. Jsi pro tebe, Sherry. Zase? A kam se mám schovat? No? No, to nevím. A ty lidi přicházejí tam, jak jsi byl těch dveří. Jo. Teď jsem ho viděl, toho týpka, no. Nikdo nejde? Počkej, tak já zkusím ještě jeden ten kód, jo? Aha. Já si myslím, že asi stejný. Tak doufám, no. A jo, už to vidím, ty, jak to tam je napsané. Jo? Aha, dobře. Dobře. Je stejný. Tak to jsem nečekal. Oh shit, a co je zase tohle? Skody do nebe. No, na kamerách tě už nevidím. Takže to je asi the end. Asi jsem v bezpečí, nebo já nevím. Jo, a teďka tady musím dát ten kód, který si dával ty. Jo. Já nevím, co to bylo. Už. To bylo vlevo nahoře, pak bylo dole uprostřed a pak zase zpátky vlevo nahoře. Jo, dobrý. Díky. Jo, no problém. 8 metrů vidím. Tak, a měl bych být u tebe. No, konečně. Mhm. Na to, že ti to děláme na easy. Jake! Mhm, tak jo, no. Joj. Nedívat se. To je moje soukromí tělo. Where are we? China. Obviously, but where? Why? Don't know, don't care. There's no, I'm done being their guinea pig. What did they do to you? Plenty. They said something about using my antibody to enhance the C virus. Oh no. What else did they say? You know anything about an Albert Wesker? What? Take that as a yes. They talked about him a lot. I guess he had an antibody that could fight off any virus. Apparently, he abused his gift. Took it for granted. And then ended up turning himself into some kind of monster. You know, I thought Daryl Dad was just a deadbeat who skipped out on us. No. He was actually a freaking nut job who almost destroyed the world. Your father's actions have nothing to do with you. Yeah, but his blood does. It's the whole reason why we're even here. I mean, come on. You really think that crazy doesn't run in the family? That nothing of who my father was didn't somehow get passed on down to me? You of all people should know that's true. I'm just saying. The man that I am, things that I've done, at least it all makes a little bit more sense now. You can blame your father all you want, but at some point, you have to take responsibility for your own actions. Yeah. No jo, každý máme špatnou minulost. No. Bohužel. Teď se musíme dostat z téhle budovy. Co vlastně máme? Pistoli, ještě máme tu sniperku. Pistoli a vidím, že máme jiný hud. Jo. Už zombíci? Jo. Řekl se s kulometem.
Mám tady další cestu. Ty jazdle, jo. Aha, tady se můžu schovat, WTF. Ale k čemu? Ukaž se, neschovej se, strabe. Nice, náboje, navíc. Good. Ide medaile. Oh, nice. No. Myslím, že to je nějakou ideje medaile. Kde jsi to vzal? Hele, tady na schodech, tady někde jsem to vzal, a tady to místě. A tak už tady není, protože to už máme společně, jakoby. Jo, okay. A, no tak nechtěl jsem skočit, ale okej. Okay. No. A hele, tady se nabije do Magnumu. No mě čím jsem plnej, no. No, beru ho. Nabije, aha. Já mám moc nábojů, mám ty pistolky. Jak můžeš mít hodně nábojů, když já mám málo? Já nevím, ale jak mám hodně docela. Hele, teď jsem zjistil, že na tom pistoli jde switchnout jednorázově. Jak se to dělá? Jednorázově. No. Já nevím. Kurva, když se to musí nějak udělat. To jednorázově fakt nevím, to. To musí nějak. Jo, Ečkem, OK. Aspoň budu šetřit. No, ta jedna rozovka bude lepší. Počkej. Jako ty myslíš tu 909? Na pistoli, no. Jo. Další typek. Fíjo. Tak ten McDonald není špatný. Jo, jo, ten dává velký pecky. No. Jenom můžu mít maximálně 5 nábojů, to víc ne. To je pravda, no. Protože já mám moc nábojů do té pistolky. What the fuck? Hnedka před chvíli se ty zavřeli. Ale jsou zavřený, co je zajímavý. Ale jsou otevřený. Ale nemůžeš projít. What the hell? Tak pojď jinam, pojď jinam. Parchant jedni. Oh, nice, další náboje. Jay, píše mi to tam klíč. Jo. Jo, že tam máme dát klíč, nebo že tam je klíč? Jo, že tady je klíč. Zase ten ide medaile. Nice. Mám takový pocit, že to bude důležitý. Jo, ukazuje nám to, že mám jich nějakým dveřím dolů. Jo, mám další. Nice. Tak, kde jsme ještě nebyli? Ale jestli máme jít dolů, nebo... No, to už jsme se vraceli, počkej. Pojďme ještě zpátky tady. Jsou tady nějaké dveře? Jo, jsou to dveře. Jo, jo, ale tam jsem byl, ale můžeš se podívat znovu, jestli chceš. Jo. Já se kouknu na další. Aha. Aha, já tam vidím další klíček. Počkej, to se vracím? No tak to jsem šel zbytečně tady. Okay. Takže tady nic. A tady už se to jo. What? OK. Je veda, proč mi nemůžu dát ten tu uzinu, co mají svině jedny? Oh fuck me! Jo, oni se furt derou. No,
Jo, zabil jsem ho, nice. Kde seš? Žiju. No, nice. Jsem tady braždil. Tak to jo. Hele, tady další idej mě dejme. Nice. Máme 5, tu. Tady máme jít. OK. Musíme spolupracovat. Aha, tady je to obsazeno. No jo, Čína. Tak on to říkal, jako že jsme v Číně. Jo, ale no. Jo, vidím, že je více ten nábytek čínský. Jo, tak. Takhle, jo, jo. Ty sochy, co mají v Číně. Ta muzika. Mhm. No, mám takový pocit, že už to nebude. Co to je? What? Jak se zase dolů? Poskutek. No, já ji hledám právě. Jo, tady je to. Jo, ten plas. Jo. Ten plas, no. Další jdeme, dejle. Hey, look, we can get out here. Počkej, nepodíváme se ještě na něco? Dokud se promíme s... Tady nic. Tři medailonky na západ. A píše se tam, že potřebujeme 10 medailonků. 10? Jo. OK. Prý jo, ale. Tak máme 6 teprve, no. No. Potřebujeme, ale žádný týpci tu už ne, to nechodí. Právě, že to z nich padá. Já jsem to teď jednu použil, ale... Jo. No. Ale zajímavé, že dole je napsáno 3 a 10. Což znamená, že když hodím 3, tak se něco stane asi. To je možný. Já to zkusím. Jo. Takže, dvojka, a teď 3. Jo, něco se děje. Jo. Musím jít k nějakým dveřím. Jo. Pojď se vrátit. Jo, už jsem jdu. Já musím najít tu cestu. Jasně. Já slyším, že jdou ty hlada. Jo. Počkej, ne, to je někde nahoře. Jo, tam, už to vidím. Tam někde. Mhm. Už jdu tomu. O, další cesta. You name it. They were trying to research the virus I'm carrying. It was the same thing I went through after Raccoon City. It was just a shitty second time. Koukal, no. Jeez, I'm sorry. Jdou ti. Jo, slyším. Zrovna tady jdeš, že mě zarazil dveře, ty jo. No, druhej. Mě to domí prostě chodit, ty vole, aby já otevřel normálně. No a další. Ty vole, co to je za bazén? Takový bazén jsem ještě neviděl. Dech je. A? Jo, prdele. Mám další. Nice. Co to za místo, ty vole? Jo, to je to. Jo, OK. Jo, to je bazén. Růžovej. No. A big. Vypadá, to jsou fakt idioti, ale... Tady nic. Co tady? Je, zase se zastavil. Mám další. Takže potřebujeme ještě 5. Good. Jo, mám jeden. Nice. Zapomněl jsi prohlédnout ty dveře.
Jo, já těm jdu. OK, tohle musíš vidět. Kolik to máš? Podívej se na ten obraz. Čej? Tady mám další idej, ne, nemám. Nahoře. Aha. Dobrý. Hehe, nice. Easy. Jo. Už je klid? Ale, nice. No nice. A pojď se podívat na ten obraz. OK. To je co? Jo no. Jako dali si s tím dost práce jako. Jo, no. Musím být nějaký zkušený malíř. No jo. A teď co ten klavír? Že máš rád. OK. O. Emblem jeden máme. To umím hrát, co? No jo. Jsem šikula. Tak a teď ještě poslední. OK. A, už mám. Máš? Jo. No. Ona byla ve fontáně. Dokonce. No, tak jich tam dáme těch 10. Jako vydrž. To já mám vše další, no to je. Hezky. Říkáš 10, jo, že tam jich máme dál. Jo, je to tam napsaný, no. 8. 9. A vydrž. 10. Otočí se Buddha hlava. Otočí se hlava Buddhy. Aha, taky. Okay. Ale můžeš tam použít znovu ty. Tak to já nevím. Káš? Jo, můžeš. Já myslím, to něco dá. Takový je automat. Nějaký dveře. Tady musíme oba. Tak něco. Vydělat. Oba? Já už tam jdu. Mhm. Jo, neboj. OK. To je OK. To je spolupráce. Mhm. On si píše. What is this? Data from your experiments. Data z tvého experimentu. Yeah. Disk malej. Mhm. SD karta nebo co to je? It's all right here. Why don't you call your boss? It's me. Takový mobily, ty vole. Že jo. Yes, he's okay. Neprůhledná obrazovka. No právě, a ještě ty klávesy. No. In China. Tomu říkají mobil to, budoucnost. Jo. Žijeme v budoucnosti. No, to si tvůj mobil s průhlednou obrazovkou. Výborně. To bude určitě Nokia X-ko. Jo no. Now let's get the hell out of here. All right. These guys aren't much for conversation. Good. I was sick of this place anyway. No jistě. Tank, ty vado. Ty jsi ty hraš Port of Tanks, ne? Jo. Ale tohle je něco jiného.
No, to jo. Chyba to. Ty vibrace, nemůžu střílet. Já si pr... Můžeš vzniknout? Děkuju. Dobrý. What? Mě to zavřelo. Zavřelo, jo? Jo. To je takový rány. Aha, on to šutí po mně. Dobře. Aha, mám jít nahoru, prej. OK. Jo, teďka s tím kanionem míří na tebe. Dobrý, teďka na mě. Jo, posouvá se. Tak ty tak, no. No, to jsem teda vylepšil. Jo. Ty teď neobuším. Jo. Ty tady to nebrý nepřeskočíš, že ne? Nevím. No, já si myslím, že ne, ty myslíš na druhou stranu. OK. Počkej. Já to musím vyzvednout a já půjdu tudy. Já se tady motám, ty vole. Nevadí. Jo, já tě tady vyzvednu, jo, nahoru. Počkej, vidím emblem. Jo? Jo. Mám emblem. On byl pod tankem, víš? Aha, mě vyzvedlo. To je ty dveře, jak to tam. Aha, ta MK tam už není. To bude asi bonus, kdyby jsme našli ten... ty další ty žetony, tak bychom to mohli otevřít, no. Myslíš? Jo. Do prtele. Ale myslíš, že to je tady. Tak jo, Rikard, pojď. Jo, než mu zase vystřelí. Jsem tam, utíkej. Good. No ale, další čenk v píči. He, skurvený tank, fakt. Jasně. Mají na mě nic jinýho, jestli brát tanky. Ach jo. Mě by mě zajímalo, co je to za typ tanka. Tak to dobrý. No rozhodně je to čínský tank, ale... Ale má to bradavici, takže má to slabinu aspoň. Tak jo, dám. Jdeme. Myslím, že se střelí a bude to rychlý. Oh no. No jo, za to může ten tank. Že mě to nepřekvapuje. No. Let's fucking no, go. Jistě. Ale tebe přijede. Ale děti já se nemohl nic dělat. OK, tak to bylo hnusný teda, no. Jestli ta postava zpamatuje a moje klávesnice, tak... No, no. To trvá, no, chvíli. No jo. A se zde propadnem. Jo, a rovnou mačkej šipku a space. Jo. Bole. Jestli to neumí, pak. Do prdele. More. Ta kamera, to je taková sračka. Já souhlasím. Jinak, je tam dveře a ty musíš tam projít. On tam potom nepojede. O. Oh. Jo, sorry. Ach, to jdeme zavadlo. Jasně. Takže jak ti bude mířit, tak uhýbej nějak. Mhm. Pokusím se. Nice. Tady. To dobrý. Jo, to. Já tu kameru fakt jenom rád. Dobrý. Ty vole. Tak to bylo něco. Společnost, no. Aha. Jo, tam jsou schody. Tady není? Ale come on. No jak jinak. Ale to rovnou k tobě. Bude strát tank, no jasný, jo. Baka! Bude střílet, že jo? Možná, jo. To je fakt idiot. Ještě, že jsem byl na těch schodech. Kurva. Hej, more, ale já nemůžu zastřelit toho idiota. Když mi tady pro ten tank musí střílet do rytí. Proto se radši schováváme. No. Ne, kurva.
Tak. Budha se otočila, ale to je pro mě. Tak běž. A motorku jo, tak jo. A jdeme pro motorku. OK. Výborně no, proč mám takovou kameru zase? Já nevím. Já nic nevidím. Oh shit. To ne. Jo. Pěkně. Ty vole, tak ale... Co mám dělat? Já nevím. Ne. Já se musím na tebe podívat, no. Aha. No, já jsem u tebe, ale... Nevím, jak ti mám pomoct. Já právě že nevím, co mám dělat. Ale come on! No. Prostě ten tank tady střelí prostě a nic jinýho. Kurva. Jo. Ta Buddha se musí otočit. A? Jen nevím, jak ji otočit. Já se postarám. Ale ne. Vidíš. Mhm. Aha, to nezmáčknu. Tak nic. Nic jo. Ne. Takže to nejde zmáčknout. A je, dva jsem tyhle nějakou větlu svini, hele. Já vím. Dokonce dva. Dobrý, jde by měl být mrtvej. Já nevím, co mám dělat. To tak ještě kousek. Já vás od tebe odejdu. Jo, počkat, to má jakož udělat ten tank, jo. Tank? Nebo ty jsi něco teďka udělal? Ne. To je ta Buddha se otočila. Jo, viděl jsem, no. What the hell? Odkud? Kurva. Asi z druhé strany. Jo. Jo. Dobrý. No, oh fuck. Ne, na mě nemíříš. Jasný, už jsem mám otočený, no jo. Bry, já jsem to přišel. Jo, konečně. Aha, já jsem na tanku. Ty vole. Já jsem s tou mačetou. Je, já tam mám průchod! Průchod, jo. Nebo ne? Já teď nevím. Máš tam něco dělat? A jo, motorku. OK. Ne, za chvíli vezmu jenom. OK. Tady se musím postarat o ty svině, které tady jsou. Fak, sakra, mi dochází munice. No, najednou jo? Jo, najednou už jo. Ty hajzle. Hypni! No, to je tak těžký. Těžký to. Ale ne. Já proč berem motorku, proč nevezme to auto, co tady je? K čemu auto? Asi nemá spustý. No tak, k čemu motorku berem? Tak zrovnou tvé. O, myslím, že motorka je to, vyslyší, tak. No. Vedle. Aha. A hádám, že ty budeš řídit a já budu střílet. What? Tuže... Dobrý, dokončená. Konec třetí kapitoly. Čtvrtý? Třetí. Třetí?
No. Takže teď půjdeme na čtvrtou. Aha. Oh fuck. Beer Commander mi získali nějaký. No, teďka půjde na čtvrtou, no. Ty vole, a já jsem máčko, za co? No, čistý čas 45 minut, hele. Lol, okej.